Tak Kateřino, potkáváme se tady na premiéře filmu Maminy. Ty hraješ jednu z hlavních rolí, Brooke. Jak se ti role hrála? No úžasně, mám ráda tady tenhle typ humoru zaprvé, který celkově stvárňujeme na jevišti. A Brooke je skvělá v tom, že to je maminka, takzvané business máma, která vlastně se snaží skloubit to mateřství s prací, což si myslím, že může být dost blízký spoustu ženám v dnešní době. A najdou se tam ale všichni, protože tam je potom maminka samoživitelka, je tam maminka pěti dětí, která naopak je jenom doma, a je tam potom maminka prvorodička, takže tenhle muzikál si myslím, že opravdu je pro všechny ženy, tam se najde prostě každá. A když jsi zjistila, že budeš hrát roli Brooke, jak rychle jsi s ní ztotožnila? Chviličku mi to trvalo, protože jsem zvykla zatím ze svých jako rolí, které v divadle dostávám, hrát spíš takový naivky, takový jako praštěný prdlý holky. Tady tahle je právnička, která naopak z začátku je taková škrobenější, ale vlastně pod vlivem alkoholu, protože holky mají večírek, tak se jako odváže uvolní. Takže musím říct, že jsem si malinko tu cestu hledala, nebylo to úplně nic, na co bych byla klasicky v divadle zvykla, ale o to víc mě to bavilo, protože já mám hrozně ráda výzvy. A která role by třeba podle vás teďkonc, nebo takhle, kterou roli byste si vybrala teď? Kdybych se stala maminkou. No, já si myslím, že mě možná bude, jestli se mi jednou zadaří a budu mít taky děťátko, tak si myslím, že by mě možná mohla potkat ta, kterou právě stvárňu, protože takový můj sen nebo moje představa je zůstat aktivní pracovně. Tak uvidíme, ono, jak se říká, člověk míní, život mění, ale ta představa moje zatím taková je. Takže možná ta Brooke, kterou hraju, tak to bych si i ráda pak zahrála, možná v reálném životě. A když byste se připravovala sama na miminko, tak jela byste podle příruček nebo podle Google, nebo byste dala na vlastní maminku? Asi určitě bych se radila s maminkou a s kamarádkama, protože mám kolem sebe spoustu mých kamarádek, které už děti mají, a na příručky bych se asi vyprdla.